neděle. Jste ready? Protože už brzo vypukne mazec jménem Superstar! Můj sen je být zpěváka. Jsi chorý? To je můj hlas. To není možné. Ale já jestli nepostoupím, tak to bude tak trapný. Je lékař zakázal takéto věci počúvat dlhšie jako minutu. Měla chuť vstát a jít ti dát facku. Nepostupuješ, i kdyby si zpíval jakkoliv. Zažijte neopakovatelné momenty. Teď jsem to poprvé viděl, Palo se trošku usmál. A zrod budoucích hvězd. Kdyby se mě někdo zeptal, jak může vypadat budoucí superstar, odpověděl bych takhle. Superstar. Už v neděli večer na Nově.